Nazdar kamarádi a fanoušci techniky. Dneska jsme na akci, kde probíhá vrtání pilot a montáž prefabrikované haly. Pojďme na to. Jsme teda na stavbě nedaleko Znojma. Probíhá tady výstavba výrobní a skladovací haly spolu s administračkou. Takže tady vzadu vidíme vrtačku Soilmec SR65. Ten tam vrtá piloty nějaké 750 pod tu administračku. Tady nejnovější kousek na stavbě, což je pásový jeřáb Senebogen 683E. Ten tam zrovna skládá spirolí, což jsou vodorovné nosníky na budoucí podlahu. A tady v rohu ještě dělá další Soilmec, kecám Senebogen 643E. Ten tam zrovna bere, myslím, prefabrikované slupy. Začneme tím nejzajímavějším, nebo pro mě nejzajímavějším, což je tady ta pásová 683. Ten tady skládá, jak už jsem říkal, spiroli, což jsou prefabrikované stropní panely. Chlapi tam zrovna jeden osadili, jeřáb na to používá takový prefabrikovaný nosící prvek, nebo jak to mám říct, což je taková ocelová traverza se speciálníma příchytama právě na ty panely. Je to první akce tohoto jeřábu, takže to máme všechno krásné, nablízkané, nové. Co mě teda na první pohled zaujme, je nějakých 30 tun závaží na prdeli. Jaká je váha toho jeřábu, to se dozvíme za chvilku. Ze slov zástupce Intermarketu, což je dodavatel těchto strojů na náš a slovenský trh. Když u toho stojím, tak už je to pořádný kus techniky, tyjo. Ty pásy mám někde po pás, takže nějaký metr 20. Teďka si krásně prohlédneme zadní část toho jeřábu, kde on se vlastně bude otáčet směrem na to ukládání, na to místo, kde se to ukládá. Takže jak už jsem říkal, dole 1,15 tunové závaží, které je na celou šířku stroje, a pak jsou tady 2,25 to má, aby to vlastně bylo souměrné. Uprostřed vidím vrátek, ten je co nejvíc vzadu, aby vlastně přitěžoval a dělal v podstatě taky kontrazávaží. A ještě pod tím vrátkem vidíme kameru, takže strojník krásně z kabiny vidí, co se děje za ním. Takže teďka tady sice se pohybuje jakože vzadu za strojem, ale on přitom na kameře o mě ví. Samozřejmě my jsme spolu taky domluvení, že jo. Kabina je ještě, jak můžete teďka vidět, na klápěcí, takže když dělá částečně ve výšce, což teďka je, tak je mu naklopenou dozadu a vidí vlastně všechno ve výšce očí. Nemusí mě nějak extrémně zakloněnou hlavu, prostě pohodička, lehárko. No a nějaké technické data a schopnosti stroje si poslechneme teď. Já vás zdravím, jmenuji se Tomáš Cechmajster. Moje funkce je zastoupení firmy Intermarket v oboru prodej a pronájem pásových teleskopických jeřábů Senebogen. A jelikož máme jeden nový přírůstek do naší rodiny, tak bych vám ho rád představil. Jedná se o pásový teleskopický jeřáb Senebogen 683E, který nyní využíváme na naší montáži prefabrikované haly ve Znojmě v Dyji. Jedná se o 80-tunový teleskopický jeřáb. Tento jeřáb jsme sem převezli na 3 samostatných kamionech, kde čistá
hmotnost základny jeřábu je 37 tun, následně 28 tun protizávaží a 20 tun pásu. Jeřáb se dokáže samostatně zkompletovat přímo na staveništi a během přibližně 3 hodin je připraven k práci a může být nasazen pro první zdvihy. Jeřáb disponuje dálkovým ovládáním, takže obsluha jeřábu může bezpečně obsloužit kompletní montáž a přípravu jeřábu zvenku. Délka teleskopického výlužníku jeřábu je 42 metrů a je možnost nástavce o délce 15 metrů. Přepravní šířka základní jeřábu po sundání pásu je 3 metry. Jeřáb je také možné přepravovat s namontovanými pásy, kde šířka přepravovaného jeřábu je 3,5 metru a hmotnost 57 tun. Šířka jeřábu v pracovní pozici je 5 metrů. Velikou výhodou pásového jeřábu je možnost po pojíždění s břemenem v plném rozsahu kapacity zdvihu. Pomocí dálkového ovládání nejenom, že můžeme jeřáb sestavovat, ale můžeme s ním také jeřáb ovládat a usnadnit si takto práci, když se dostaneme do situace, kdy břemeno není viditelné. Prefu na stavbu vozí je vlastně tady speciální soupraví, kdy vzadu vidím 4nápravový řízení návěs, takže na manévrování po stavbě úplně ideál. Délka ramena toho jeřábu je 42 metrů, takže z té jedné pozice obslouží obrovský prostor stavby. Jeho váha je nějakých 90 tun, takže potřebuje relativně dost zpevněný podklad na to, aby na té stavbě mohl jezdit. Takže se ustaví do pozice, obslouží tam, kde došáhne, pak se samozřejmě přesune zase dál, což je výhoda tady těch pásových jeřábů, že se nemusí zapadkovávat, což zabere kolikrát desítky minut, ale prostě když je potřeba, tak přejede a pokračuje normálně v práci. Plus samozřejmě tak to sice stojí, ale on s tím břemenem může samozřejmě i jet, jo, což tady při montáži prefanosníků asi není úplně potřeba, to se prostě postaví a dělá. Ale v předchozím videu, které jsme měli s Intermarketem, tak byl jeřáb, který se prostě pohyboval po stavbě a vozil břemena tam, kde bylo potřeba. Ty jednotlivé slupy, tak jak je tady vidíme, tak jsou osazené do takzvaných kalichů, což je tady ta konstrukce, kterou mám před sebou, nebo konstrukce, prvek. Jo, dělá se to vlastně tak, že dole je vybetonovaná pilota a nad ní je udělaný předvod většího průměru a do toho se pak betonuje tady ta část. Chlapi už tady mají naznačené od geodeta body, aby ten budoucí sloup byl na středu. No a vedle toho kalichu už je odvrtaná pilota a zabetonovaná, která bude sloužit na budoucí založení administrativní budovy, která bude tady v tomto prostoru. No a jak už jsem říkal v úvodu, ty piloty tady vrtá Sojomek SR 65. Podmínky tady mají teda hodně bojové, ale mašina si s tím celkem v pohodě poradí teda. Stabilita toho podvozku a v tomto bordelu, co tady je, tak je hodně dobrá. Samozřejmě mašina by měla jezdit na zpevněném terénu, ale sami možná víte, jak to na těch stavbách občas vypadá. Jo, tady vidím jeden kolík, mezi pásama tam má druhý. Takže připravené je to tady hodně divoce. Mašina má váhu nějakých 65-70 tun, tak jak tady to vidíme. Naštěstí je zamrzlo, takže se to dá
začíná vrtat další pilotu. Je to teda 600, já jsem na začátku říkal, že tady vrtá 750, to tady vrtal 750 a 900, což znamená průměr pilot 750 a 900 mm, to bylo pod ty sloupy, kde je vyšší zatížení. No a tady jsme v prostoru té administračky, kde bude několika patrová budova, takže tady to zatížení není tak velké jak u té haly, takže tady stačí a 600. Jo, teďka je pěkně vidět, vidím, že ta pracovní plošina je relativně do kopca a vrtačka je schopná se vyrovnat tak, aby vlastně ta lafeta byla svisle nahoru, aby ten vrt té piloty byl správně svislý, tak jak má být. Tady se vrtají relativně krátké pilůtky, takže 65 už si najela na další pozici, kolega už mu to tam rozměřuje. Vždycky se vlastně je vytýčený střed piloty, chlapi si tam odměří a kontrolní body a od těch se to doměřuje. My jsme s firmou Intermarket domluveni na natočení videa zaměřeného čistě na vrtačky. Toto není nejnovější mašina, kterou Intermarket provozuje. Má ještě novější 65, takže to bude směřovat asi na tento stroj. To jsme viděli minulý rok na Baumě, jestli někdo sledujete moje videa pravidelně, tak už jste to na mém kanále viděli. Toto je pár roků starý stroj, ale samozřejmě v perfektní kondici. Jo, zavrtášnek, výtahu je krásně naplněný, vyklepet to vedle sebe, tady vidíme obrovské několika tunové závaží, pokračuje ve vrtání. ...643 je teďka na chvilku odstavená, protože kamiony se slupama z prefusu na cestě, takže kolega šel na svačinu. Mrknem na to aspoň takto. Ty jeřáby v podstatě konstrukčně jsou úplně stejné, tady není moc na těch mašinách co vymýšlet. Tady tu 643, jestli se o tom chcete dozvědět něco víc detailně, tak mrkněte na předchozí video, které jsem dělal s Intermarketem na stavbě Dony v Brně. Tam jsme ten jeřáb popsali, si myslím, dost detailně. Rozměry, hmotnosti, nosnosti. Tam, jak už jsem říkal, probíhalo to tak, že spíš obsluhoval
betonáře kolem podzemních stěn, takže tam vozil armaturu, byl tam k ruce při betonování. Tady je to v podstatě stroj jenom na, nebo ne jenom, ale na osazování těch sloupů. Takže stojí na místě a háže to tam do těch kalichů, plus samozřejmě s tím sloupem, který váží až k 10 tunám, jak kolega říkal, tak může kdekoliv přejet a ustavit to do polohy, kde potřebuje, což je obrovská výhoda pásových jeřábů na stavbě. Nemusí se patkovat, prostě to chytne a jede, kde je potřeba. Chlapi si skočí na svačinu, takže já jsem si tady vylezl nahoru. Strojník nám k tomu něco řekne. Čau lidi, já jsem Vojta, jezdím tady s tím jeřábem, uzvedne to 80 tun a dělám s ním 2 týdny, dřív jsem dělal na Liebherrech, tohle je Senebogen, konkurenční firma, takže si na to teprve zvykám, ale docela to jde. Ovládá se to joystickama, je to podle nějakého ISO standardu, takže vlastně všechny jeřáby se ovládají stejně, nebo jako podobně, jsou tam drobné rozdíly třeba v těch tlačítkách. Jezdí se pedálama jako prostě jako u bagru pásovýho, akorát je tady ještě vlastně jako plyn a ten je takhle nožní. U Liebherru byl třeba automatický, to je taková zvláštnost, že se to přidávalo samo podle prostě toho, jak jste zabrali za joystick, tady se to musí nohou, nebo je tady případně ruční takhle, ale drží to vlastně konstantně otáčky potom. Tady je brzda otoče, teďka je to nastavený tak, že to vlastně brzdí automaticky, ale na některých situacích se třeba hodím si to odbrzdit tu otoč, když třeba zvedáte něco těžkého, takže se vám ten jeřáb jako sám, jak zatáhnete za lano, tak se vám to samo jako dotočí. Jo, takže občas to používám, třeba když jsem tady dělal ty sloupy vysoký, tak na to bylo dobrý. Tady je třeba šířka podvozku se nastavuje, jsou vlastně 3 šířky, to se dá zúžit. Zúžit se to dá až myslím na 3,5 metru, teďka to má 5. Tady je podvozkový závaží, že tam máme 6 tun, tady ty betonový. Tady je závaží, je vlastně vzadu, 28 tun. Tady je pak režim, že mám jenom jakoby to jeřábový rameno, pak tam dodat ještě prodloužení na to, tak mám jenom teďka to. No a tady jsou vrátky. Má to vlastně druhý vrátek, který teďka jako je vypnutý. Může se dělat s 2 vrátkama tady případně. Tady nahoře vidíme nějaké další ukazatele, to slouží k čemu? Jo, tady to je vlastně displej, to je omezení pracovního rozsahu. Jo, máte tady výšku, úhel, ramene, rádius, nebo jakoby vyložení prostě od středu jeřábu, polano, a pak máte otoč a můžete si vlastně omezit pracovní rozsah. Když třeba nechcete narvat do stropu, děláte pod stropem, až je hala postavená, tak si to omezíte a nestane se havárie. A kamery vidím, jedna na prdel, druhá na pravý bok. Ano, přesně tak. Kamery trošku jsem si je pošteloval a je to parádní, jsou docela ostrý, takže jako je tam pěkně vidět. Já doufám, že se vám dnešní video zase líbilo. Jestli vás něco zajímá, pište dolů pod video, zkusím vám to tam buď já, nebo prodejce Intermarketu vysvětlit, přiblížit. Jestli se vám to líbilo, hoďte tam like, sdílejte, ať se to dostane mezi další fanoušky a stavitele na stavbách. Určitě to není poslední video, které jsme s Intermarketem vytvořili, budou následovat další, takže sledujte, zatím se mějte, ať to fičí z pohraničí.